Ještě mi to cigárko a jedem. Hej, vole. Hej, Bendy, máš to cigárko? Počkej. A jdi posvítně na ruku, prosím tě. Hej, Vendy, pojď posvítit. Policajti, Bendy, do pojď sem, prosím píči. tě. Ty pičo. Oh, Máte to cigárko. pičo. Co jsi dělal? Tybo, co jsem dělal, vole? Co myslíš, pičo? Moje noha, pičo! A máme jehlu a zil. Jíbe jehlu. Víček, pičo, ty jsi nakažený taky, vole. Potáhneš chvilku páju? Do piče. Já už ty nejedu, vole, já už ty strašce nejedu. Ty brýle staly tak mega, vole. Hej, tak táhnem to dál. A to špojte, jsi do toho schová, nebo kam jedu do píče? Kdo to je? Zahar, Ale to jede samo! hej, máte to cigárko, prosím? Nezavírej mě, au, moje ruka je ty byl do píče. A já teďka musím jet do šuplíka. Policajti do píči. Hej, buď mi jete cigárko, nebo mi táhněte. Hej, máte to cigárko? Počkej, točíme. Bendy, ty máš cigárka? Já ti dám. Tak prosím, já ten telefon podržím. Puš mi ho.